Kapitola 21. Vztah mezi relativním a absolutním božstvím. Každý z vás je Bohem ve své relativní formě, protože jste jeho, její stvořené bytosti, věčné duše, poznávající nekonečný život v jeho rozmanitých podobách a modalitách. Nikdo mu jí však není z pohledu duchovní vyspělosti roven, protože absolutní Bůh, bohyně s pravým jménem Pán Ježíš Kristus je pouze jeden jediný, jedná, kdož jest nestvořený, nestvořená, bez počátku a bez konce, mající věčné trvání a dávající svobodný život. Až aktivátoři negativního stavu pseudotvůrci popřeli Pána Ježíše Krista jako absolutního a nedělitelného stvořitele a vytvořili si svoje podmínky pro tvorbu vlastního, zvráceného, života na základě neduchovních zákonů a principů, když vyvrhli sami sebe do zóny vymístění. Pseudojsoucno a pseudobytí zažívá stav oddělenosti, separace, izolace, soupeření a strádání. Každý v antivesmíru přebývající jedinec je jako utržená květina, jíž se nedostává lásky potřebné pro přežití. Naproti tomu entity v zářivých rajských světech pociťují jednotu, pospolitost, neoddělenost, sounáležitost, trvalý pocit štěstí, uspokojení, jednoty a naplnění. Právě uzavřením sentientní mysli lidských tvorů na planetě nula i kdekoliv jinde v peklech dochází k povyšování se nad ostatní, ke snaze o nadvládu a o moc. Je tak ignorován a pošlapáván věčně platný fakt, že každý je Bohem, bohyní, protože jím byl, byla stvořen, stvořena a jest jeho, její buňkou. Nikdo ale nemůže být roven absolutní pozici Pána Ježíše Krista, neboť dva takové stavy neexistují a vzájemně se vylučují. Tohoto jsou si vědomi všichni v přírodních, intermediálních a duchovních světech vyšších dimenzí, proto jeho obyvatelé spatřují a milují Pána Ježíše Krista v každé živé i zdánlivě neživé formě. Až jednou všichni pochopí, že Stvořitel je přítomen v srdcích každého z vás, veškeré povyšování se nad druhé skončí, jelikož pocházíte ze stejného zdroje se stejnou podstatou. Tehdy všechny negativní elementy ustanou ve své aktivní činnosti a započne plnost pozitivního stavu. Pán Ježíš Kristus, Boží rodina, 8.2.2017.